Představte si situaci. Ze slunce se stal červený obr a začíná se opravdu hodně zvětšovat a pohlcuje Merkur, Venuši a už se blíží i k Zemi. V tu dobu sice už budeme žít na úplně jiných planetách než je Země, ale i tak si myslím, že stojí za to naši matičku Zemi zachránit tak, že ji od slunce oddálíme. Ale jak na to? Nejdříve si řekneme, proč Země okolo slunce obíhá. Takže slunce si snaží Zemi pomocí své gravitace přitáhnout k sobě, ale Země má určitou rychlost, kterou utíká tímto směrem pryč od slunce. Existuje takzvaná kruhová rychlost, kterou když těleso má, tak okolo toho většího obíhá po dokonalé kružnici. Velikost této rychlosti záleží na hmotnosti slunce a vzdálenosti středů těles. A teď jak Zemi oddálit? V minulém videu, kde jsme přibližovali měsíc, jsme jej museli zpomalit. Protože Zemi ale chceme naopak oddálit, tak ji budeme muset zrychlit. Slunce si tedy Zemi už nezvládne přitahovat tak silně a Země se od něj začne vzdalovat. Protože Slunce si ji ale pořád přitahuje, tak rychlost Země klesá a po určité době se začne vracet do bodu, kde jsme ji zrychlili. Dalším krokem bude to, že ji v aféliu, což je bod na oběžné dráze okolo Slunce, kde je těleso nejdále, opět zrychlíme. Samozřejmě tak, aby její rychlost odpovídala kruhové rychlosti v této vzdálenosti. A máme to. Podařilo se nám Zemi zachránit před obrovským teplem obřího slunce. Tento postup samozřejmě neplatí jenom pro Zemi a slunce, ale pro jakákoliv tělesa, která okolo sebe obíhají, takže třeba i pro černé díry.